Edita Stejskalová je politoložka, členka Rady vlády pro záležitosti romské menšiny a hlavně je to člověk, který rozumí lidským právům. A Edita je hostem dnešního rozhovoru tady na Romea TV. Vás vítám, Edito, dobrý den. Děkuji za pozvání a dobrý den. Edito, když se řekne agenda lidských práv, co si jako laik já mám představit pod tím? V současné době máme 16 poradních orgánů a ta témata jsou poměrně bohatá a vlastně jsou to tematicky určité priority, kterými by se měla vláda České republiky zabývat, které by měla důsledně monitorovat a vlastně tak nějak naznačují, v čem v těch lidských právech máme jako jisté rezervy. Já jsem velmi ráda, že v poradním orgánu Rady je i náš poradní orgán, který se zabývá specificky romskou agendou. Dále tam máme poradní orgány, které se zabývají problematikou rovnosti mužů a žen a neziskovým sektorem. Pak je tam Rada pro lidská práva jako taková, která se zabývá jako obecněji problematikou lidských práv. Můžeme se ale bavit o tom, jestli je institucionální podpora lidských práv v České republice dostatečná, nebo jako není a co se vlastně jako aktuálně teď děje. Já jsem to spíš myslel, tak já jako opravdu laik a řekne se lidská práva, tak já si představím děti v Africe. Co si mám představit tady v Česku pod pojmem lidská práva? Co to je agenda lidských práv? Chápu, že to jsou poradní orgány. Česká republika je zemí postkomunistickou a lidská práva tady byla důsledně popíraná minulým režimem. Proto ty hlasy, aby lidskoprávní témata měla vláda stále na zřeteli, tak tady je ta potřeba prostě občanské společnosti jako takové. Zároveň lidská práva jsou základním pilířem každého demokratického státu. Pokud bychom lidská práva jaksi jako neměli institucionálně ukotvená a nebylo by vlastně jako žádný důsledný monitoring, tak se dá mluvit i o tom, že vlastně ta demokracie jako režim není dostatečně jako naplňovaný. Plní Česká republika partnerské dohody ve vztahu k Evropské komisi a k lidským právům jako obecně? Pojďme jako shrnout, jak vypadají výtky ze strany mezinárodního světa. A hned v té lidskoprávní agendě zaznívá poměrně silná a důrazná kritika toho, jak jsou uplatňována nebo naplňována vůbec práva Romů zejména. A to v přístupu ke vzdělání především a vůbec obecně k přístupu k veřejným službám a toho, jak státní správa naplňuje vlastně politická, sociální práva romské menšiny. Tam jsou ty výtky ze stran mezinárodních institucí a zemí docela výrazné a dlouhodobé. Můžu jmenovat poslední zprávu Spojených států amerických o stavu lidských práv v naší zemi, kde konkrétně píšou, že práva Romů nejsou naplňována dostatečně. Můžu pokračovat zprávou Evropské komise, která sem přináší v rámci strukturálních fondů peníze na sociální začleňování a tam znovu zmiňuje rezervy v oblasti lidských práv, které se dotýkají míry participace Romů na těch věcech veřejných, která je podle těch zpráv nízká. Dále mluví o chudobě Romů, která se jako reprodukuje a vlastně i státní materiál, jako je zpráva o stavu romské menšiny za rok 2017, popisuje docela alarmující stav. Pak tady máme budoucí výzvy a já jsem si jako schválně našla některé evropské dokumenty, jako je rámec Evropské unie pro vnitrostátní strategie Romů do roku 2020 a tam můžeme sledovat, do jaké míry vlastně úkoly, které Evropský parlament, Evropská komise chce po členských zemích jmenovitě k Romům, tak vlastně ten závěr je, že ty členské státy je naplňují naprosto minimálně. Například z roku 2017 můžu jmenovat docela zásadní ustanovení a docela zásadní výzvu, ve kterém parlament vyzývá členské státy k boji proti anticiganismu, což je podle mého názoru hlavní příčina tak nízkého postavení společenského Romů v České republice například. Když bych to shrnul, dá se třeba říct, že Evropská unie přispívá na projekty řešící romskou problematiku, já nerad používám tento termín, ale Romové se na nich nepodílejí? Je to tak?
Vy jste vlastně odpověděl, že obě ty dvě možnosti jsou tak, jak vy jako prostě popisujete. Jednak je tam nízká účast Romů na té národní úrovni, dejme tomu, je nějakým způsobem zaštiťovaná radou, co by poradním orgánem, ve kterém sedí 18 Romů v současné době. Můžeme se bavit o tom, jestli je to dostatečná míra participace Romů a jak to vlastně jako v realitě jako prostě je provozováno. To je jedna věc. Potom máte jako prostě lokální úroveň, kde ta participace Romů je ještě jako prostě tristní, je opravdu minimální. Jakýmsi způsobem, jak mělo docházet k tomu, aby ta participace Romů na té lokální úroveň byla vyšší, tak ji mohla zajišťovat nebo měla zajišťovat Agentura pro sociální začleňování, což je vlastně dlouhodobá kritika opět členů a rady, kteří doporučovali, aby Agentura pro sociální začleňování v rámci lokálních partnerství myslela na zastoupení Romů. Otázka je, jakým způsobem lze tady tenhle ten princip naplňovat, jak je postaven samotný jako prostě projekt, který neřeší cílovou skupinu Romové, ale cílovou skupinou Agentury pro sociální začleňování jsou obce, které mají být zodpovědné za integrační politiku a za sociální začleňování Romů. Takže to je jako prostě jako jedna věc k té míře participace, která je dlouhodobě vlastně nízká. A já si nepamatuju, kdy byla jako prostě vyšší. Možná v 89., v 90. letech na jeho začátku, tak tam se dá mluvit o nějakém serióznějším vztahu, který vláda měla úmysl s Romy uzavírat nějaký jako prostě opravdu partnerský vztah. Dneska je to problematičtější a v průběhu té doby čím dál tím víc. Romové chtějí spolupracovat? Že jakoby to není oboustranný problém, že na jedné straně ty úřady nechtějí spolupracovat s Romy a na druhé straně Romové nechtějí spolupracovat s úřady? Nebo je to jednostranná věc nebo oboustranná? Já se dostávám k tomu klíčovému. My se musíme oprostit od toho, jestli tady existuje nějaká dobrá vůle nebo jako prostě neexistuje, protože pokud bychom se spoléhali na dobrou vůli politiků, tak se nedobereme jako prostě ničeho. Jistou možnost a jistou příležitost pro to, aby Romové mohli participovat na těch věcech veřejných, jsou právě strategické dokumenty Evropské komise, která opravdu exkluzivně jmenuje Romy jako skupinu, na kterou mají členské státy cílit své jednotlivé politiky. A to v oblasti sociální, tam můžu jmenovat zaměstnanost, vzdělání, zdraví a podobně, které ve srovnání v těchto oblastech Romové ve srovnání s většinovou populací členských států výrazně zaostávají. Jsou chudší, méně zdravější, méně kvalifikovaní, méně vzdělaní. A samozřejmě se Evropská komise ptá, proč. A pokud Evropská komise chce tento trend zvrátit, jakože chce a myslí ho seriózně, tak členské státy vyzývá k tomu, aby začaly sociálně začleňovat tady tuhletu marginalizovanou skupinu a říkají jasně, my vám dáme peníze, pokud vy budete mít v integraci Romů nějaké jako prostě výsledky. A můžeme se dneska jako prostě podívat díky jako prostě zprávám z různých stran, jak ta integrace je nebo není úspěšná. To, co já bych jako prostě chtěla zdůraznit, tak občanská část rady 21. února 2019 připravila analytický materiál, ve kterém komparovala jednak zprávu o stavu romské menšiny za rok 2017 nebo 2018 a zároveň je komparovala s ohledem na usnesení vlády, ve kterém tehdejší premiér uložil jednotlivým ministerským rezortům určité úkoly, které mají být plněny, aby ten cíl té integrace Romů byl vyšší. A já se k tomu možná dostanu prostě později, abych byla konkrétnější. Nicméně
jsem si 100% jistá, že musí dojít k revizi těchto úkolů a v současné době my čekáme vlastně na písemnou odpověď jednotlivých rezortů na naše připomínky a zároveň i dotazy, které jsme formulovali v tom materiálu. Takže vyčkejme do 31. května, co nám vlastně ty rezorty jako prostě pošlou a jak vlastně jako zhodnotí i návrh našich opatření, protože se otevírá jakási konstruktivnější debata, ve které ta participace Romů bude mnohem vyšší. Mluvíme teďka o strategii romské integrace, je to tak? Ano, o českém dokumentu. Do roku 2020. Ano. To vlastně byla podmínka. To je vlastně podmínka pro alokaci jako prostě finančních zdrojů sem do České republiky. Je to, jo, jako, a teď je ještě důraznější. V budoucím programovém prohlášení v budoucím programovém období, to znamená 2021 plus 2020 až do roku 2027, musí mít Česká republika 2 strategie pro naplňování toho sociálního pilíře, a to je strategie pro sociální začleňování, jejíž gestorem je Ministerstvo sociálních věcí, a ta druhá, neméně důležitá a neméně významná, což je příležitost pro nás, pro Romy, je strategie romské integrace vlastně, která je nutnou podmínkou pro alokaci těch financí. Pokud ta strategie prostě nebude, tak nebudou ani peníze, což nám dává jako poměrně silný argumentační potenciál pro to prosadit si některé systémové a strukturální změny. Je to jakoby ekonomický nátlak? V zásadě. A ten nátlak je naprosto v pořádku. Mluvíme tu, když říkáte my, tak předpokládám, že myslíte Radu vlády pro záležitosti romské menšiny. Jakou roli vlastně teď teda můžete hrát vy, když máte podobnou zbraň v ruce? Já doufám, že poměrně významnou a že to vláda České republiky velmi brzy pochopí. Jednak, co je důležité, tak je důležité, aby ten poradní hlas členů rady byl jednak slyšený, ale za druhé, aby členové poradního orgánu byli schopni formulovat potřeby, tedy to, co se má jakoby prostě dít. Je nás 18 a názorově se můžeme v některých ohledech mírně lišit. Nicméně to, co je velmi důležité, tak je důležité, aby těch 18 členů rady mělo jasnou vizi, jasné priority a jasný program, který chce, aby jako prostě Česká republika prostě naplňovala. V tom obecném kontextu je to ta změna toho společenského postavení a ta by měla jít dvojím směrem. Nejenom směrem dovnitř do romské komunity, tak jako je teď doposud vlastně jako tématizováno, jo? Jako prostě ono se pracuje jenom s romskou menšinou, ale opomíjí se jako prostě fakt, že je potřeba pracovat i s myšlením většinové společnosti, která neakceptuje Romy. Já můžu například citovat poslední výzkumy veřejného mínění, které říkají, že pouze 1% jsou Romové sympatičtí a 37% nás těm připadáme jako prostě jako nesympatičtí. V takovémto společenském klimatu se velmi špatně žije nejenom romské komunitě, ale i vlastně se přijímají i jako prostě opatření. Tady je potřeba pracovat i s většinovou společností a já doufám, že na tom zapracuje například zmocněnec, protože si myslím, že to by měl být takové jako prostě základ jeho práce, vlastně propojovat tu společnost, ne aby byla jako prostě roztříštěná, jo? Jako aby to bylo o sympatích a antipatích. Takže to je jako prostě jako jedna věc, kterou já bych jako prostě uvítala. Co je potřeba, tak aby členové rady byli jednotní a aby formulovali velmi konkrétní a jasné cíle. Mezi ty, které já prosazuju, tak je například to, aby se v rámci sčítání lidu, které bude probíhat v roce 2021, připravili cílené kampaně, které osloví Romy, aby se hlásili ke své romské příslušnosti. To já považuji za základ celé té romské agendy nebo romské problematiky a myslím si, že zmocněnec by na tom měl zapracovat.
a měl by tady tuhletu myšlenku podpořit. Druhá věc je zajištění jakési jako prostě romské participace. Ta by měla jít napříč ministerskými rezorty, protože rada se schází jenom 4krát do roka, což je prostě málo a v tom mezidobí vyvstávají jako prostě další úkoly. Je potřeba asi jako spíš se bavit o nějaké potřebě profesionalizace. To znamená, můžeme mluvit, tak jako mluvil o tom i Cyril Koky konec konců ve vašem posledním rozhovoru, jestli by neměl vzniknout úřad, který by toto řešil. Myšlenka občanských členů rady byla i o tom, že by mohl vzniknout zmocněnec pro romské menšiny. To se bohužel nepodařilo prosadit, ale je tady jako prostě nemusíme tu debatu jako prostě hned uzavírat při prvním neúspěchu. Teď už je tedy jasné, že romský zmocněnec nebude, je to tak? Nemá podporu. Vy jste dostala to rozhodnutí od pana Babiše v dopise, že ten romský zmocněnec nebude? Ano. Když by byl romský zmocněnec, co by podle vás měl takový zmocněnec, jakou by měl mít agendu? Co by měl dělat? Co by měl mít na starosti? Měl by být právě schopen na té mezinárodní i na té národní úrovni, ale i na té lokální vyhodnocovat přijatá opatření ve vztahu k integraci Romů. To je jedna věc. Měl by být schopný komunikovat tato opatření, která by byla neefektivní, s vládou České republiky a měl by mít jakousi jako prostě jako vážnost v rámci té státní správy. Zase, když se jako prostě jako podíváme na to, co tady jako prostě bylo jako prostě v minulosti, dejme tomu od té Bratínkovy zprávy, která byla jako vlastně takovým jako prostě klíčovým zahájením vůbec, že se budou vlády zabývat specificky jako romskou agendou, tak tu já hodnotím jako jednu z nejzásadnějších a nejlepších zpráv, která jako prostě v rámci strategických dokumentů k Romům jako prostě vznikla. Neméně významný je počin i Dinsbírovy jako prostě strategie romské integrace, který vlastně poukazuje na to, že ta romská komunita, ať má jakékoliv jako prostě vzdělání nebo společenské postavení, přesto čelí diskriminaci. A já mám za to, že se tady jako příliš řeší sociální problematika a do pozadí se dostává diskriminace. Pokud nebudeme jako prostě řešit diskriminace společně s chudobou Romů, tak se příliš jako prostě nikam v té agendě neposuneme. Takže to, co já jako prostě jako vidím jako další jako prostě východisko, tak je v tom, že opravdu nebudeme opomíjet ty právní aspekty. Samozřejmě, že oni nejsou politicky populární, protože ta diskriminace je natolik evidentní ve vztahu k Romům, že pokud by bylo čím dál tím víc žalobců, tak je klidně možné, že by Česká republika musela jako odškodňovat. Že jo? Takže tady jako prostě jako by není zájem. A v tomto směru může sehrát jako výraznou roli znovu občanský sektor a můžou to být romské jako prostě nevládní organizace, různí romští intelektuálové, kteří jako prostě budou na tady ten problém poukazovat, budou mít tu trpělivost, ale zároveň budou poctiví i v tom, že se naučí číst v těch dokumentech a naučí se správně interpretovat. Já bych uvítala i trošku více jako prostě pokory na naší straně. Já vím, že když se uvažovalo nad tím, že by vznikl úřad romského zmocněnce, tak kandidátkou jste byla vy vlastně. Proč to nedopadlo? V čem teda se stal problém? Já si nemyslím, že to byl problém jako prostě se mnou, že proto, že jsem tou navrhovanou kandidátkou byla já, tak by proto ta diskuze opadla. Tady jako nebyl jako zájem podle mě navýšovat úřednické pozice. Jo, to je konec konců i v programovém prohlášení vlády. Jo, jako, což si myslím, taky jsme nevytvořili příliš důrazný tlak a nedokázali argumentovat, proč má vzniknout zmocněnec pro romské menšiny. Nicméně já nestrácím naději. Doposud nebyla jmenovaná
jmenovaná paní Helena Válková zmocněnkyní pro lidská práva, proč bychom nemohli usilovat tedy, aby zmocněncem pro lidská práva se stala Romka. Mimochodem, nebyla jste také kandidátkou na zmocněnkyni pro lidská práva místo paní Válkové? To nevím. Bylo by to krásné. Jen mě napadá, když se ví dopředu, že paní Válková se stane zmocněnkyní, probírali jste to na radě? Navrhovali jste jiného kandidáta třeba směrem k premiérovi? Nenavrhovali jsme žádného kandidáta. Samozřejmě, že to je rozhodnutí jako prostě vlády. Premiér má právo jako prostě někoho navrhnout a navrhl. Uvidíme, jak se s tím popere vláda České republiky. Nicméně pro nás by to mělo být takové, pokud nechceme bouchnout do stolu a odejít, tak přijít za paní zmocněnkyní nebo budoucí zmocněncem, ať už to bude jako prostě kdokoliv, s tím, jak důležité je zabývat se problematikou nebo agendou Romů a opravdu mu de facto jako naservírovat naše návrhy. Čekáte, že paní Válková se návrhy bude nějak erudovaně jako zabývat, jakože skutečně zabývat? Tak já erudici nutně předpokládám. Pokud tam erudice není, tak to nebude dobrý, že jo? Když se stane zmocněnkyní pro lidská práva osoba, která je politicky blízká Babišovi, tedy premiérovi vlastně, nemůže tam dojít k tomu, že vlastně nebude mít kdo kritizovat? Můžeme se obecně bavit o tom, jestli by nebyl vhodný model, aby zmocněnec pro lidská práva nebyl členem žádné politické strany anebo neměl jako prostě vazbu na politickou stranu. Já si myslím, že tady tohleto by byl asi jako prostě vhodnější model. A rozhodně svobodnější. Když srovnáte například Michaela Kocába, Moniku Šimunkovou, Martinu Štěpánkovou a aktuální budoucí zmocněnkyni paní Válkovou, jaký je mezi nimi rozdíl, byste řekla vy? Já nemůžu hodnotit Válkovou co by zmocněnkyni, protože její práci zatím jako nemám možnost vidět nebo poznat. Její názory, mohla jsem si je přečíst z novin a podobně. Já se nebudu jako prostě, rozhodně jako člověka se mě dotýká, že nevydala Roznera k trestnímu stíhání. Rozhodně považuji za nešťastný její výrok, že Češi netrpěli za okupace a tak dále. Jo. To všechno jako prostě jakýmsi způsobem vrhá pochybnost na to, jakým způsobem bude obhajovat agendu lidských práv. Rozumím i rozhořčení některých lidí, ale rozumím i názoru, dejme jako prostě příležitost v tuhle chvíli je to pro mě čerstvá informace. Nicméně jste se mě ptal, jako jaký je rozdíl mezi těmi předchozími, které jsem měla možnost poznat. Já dlouhodobě kritizuju to, že vlastně Ministerstvo pro lidská práva nebo Sekce pro lidská práva nemá jaksi výraznější know-how. Je to úřednický aparát, který je ve své podstatě velmi rigidní, není schopný rychle reagovat na potřeby té lidskoprávní problematiky. Nemá žádné kvalitní výstupy. Jo? Když to budu poměřovat třeba poradním orgánem Rady vlády pro záležitosti romské komunity, které vlastně servis poskytuje kancelář Rady vlády pro záležitosti romské menšiny, tak já musím říct, že členové rady, co já si pamatuju a v poradním orgánu jsem 5 let, tak jsme velmi nespokojení s tím, jak kancelář prostě funguje. To, co jsem nenašla u žádného z nich, poměrně výrazný byl Michal Kocáb, to musím uznat, ale u žádného z nich jsem nenašla žádný rukopis. Ke spoustě věcí, ke kterým se zmocněnec nebo ministr pro lidská práva měl vyjádřit, například ke kvalitě interetnického soužití mezi Romy a neromy, tak se jako prostě nevyjadřoval se k výrokům politiků, vlastně jako by nesehrával takovou toho morálního arbitra, ke které by ten zmocněnec měl logicky dospět.
tak to jsem nezaznamenala u ani jednoho z nich. Myslíte, že kdyby byl romský zmocněnec, že to ten arbitr bude? Že to bude ta morální autorita pro veřejnost? Já si myslím, že velmi záleží na osobnosti a to se mně jako prostě na tom líbí. My si můžeme stěžovat, můžeme říkat, jak jako prostě věci nejdou. Pokud ale ten člověk by byl dostatečně výrazný, byl by erudovaný, opravdu by ho zajímala ta agenda a chtěl by ji posunovat kupředu, tak jsem přesvědčená, že i politici by přestali být hluší a slepí. Já mám za to, že těm politikům je poskytován velmi nekvalitní servis, a to dlouhodobě. Kdybyste to byla vy, budete víc vidět? Já si myslím, že bych dokázala upoutat pozornost a to dlouhodobě. Co byste dělala třeba teď? Teď, kdybyste se zítra stala romskou zmocněnkyní, co byste byla první věc, kterou byste udělala? Pojďme se bavit o tom, že zmocněnkyně pro romské menšiny nebude, to ale víme. Zmocněnkyně pro lidská práva by tady být mohla. Tak to, co jsem nastínila já při některých soukromých a neoficiálních jednáních, tak já jsem říkala, že když se podíváte třeba na to, s čím přišla jako třeba potenciálně oslovená Válková, tak říká, jako já budu dělat, já se zaměřím na práva seniorů, na práva jako prostě dětí, na práva dalších jako prostě cílových skupin podle těch poradních orgánů, ale vlastně neříká nic jakoby konkrétního. Takže například já bych zdůrazňovala a akcentovala práva dětí, tam bych se orientovala například na jejich na využívání jejich názorů, například při rozvodových řízeních, které se týkají jako prostě péče. Já mám za to, že ta možnost toho, aby jako dítě sdělilo svůj názor soudu nebo OSPODu, ještě stále není automatická, což by jako prostě mělo být, že jo? Jako náš vlastně právní řád umožňuje zjišťovat názor dítěte od těch 12 let, kdyby s ním mělo být jakoby počítáno. To bych akcentovala víc. Více bych podpořila například kochemskou praxi a jiné jako prostě nástroje, které by méně traumatizovaly děti v těchto jako prostě rodinných situacích. To je jedna věc. Mě velmi zajímá například oblast psychiatrických pacientů. Já mám za to, že to je skupina, která je velmi jako tabuizovaná. Myslím si, že ani by politicky nemusela být neatraktivní, ale jejich práva a to, s čím se potýkají například jako s diskriminací na pracovním trhu, je jako prostě stojí za pozornost. Dále jako prostě jsou velmi stigmatizovaní. To, jak se jako prostě díváme na lidi s psychiatrickým onemocněním, tak je jako prostě jako velmi jako prostě špatný a mám za to, že jejich práva nejsou dostatečně obhajována. Nevěnuje jim taková jako prostě pozornost. To jsou takové jako prostě jako moje, když o tom přemýšlím, takové jako prostě moje osobní přínosy v té lidskoprávní agendě, ale zaměřila bych se samozřejmě na agendu Romů, protože ta té lidskoprávní problematice zabírá podstatnou část. Když už jsme tedy u toho, já teda jsem rád, že byste se nezabývala jen problematikou Romů, to je dobře. Ale napadá mě ještě jedna věc. V Radě vlády pro lidská práva by podle mého názoru mělo sedět víc Romů. Proč tam nejsou? Protože lidská práva jdou jaksi s Romy v tuto chvíli ruku v ruce, dá se říct. Je to proto, že Romové mají samostatnou radu? Je to proto, přesně jste odpověděl. Jo, jako ta samostatná rada dává Romům daleko větší jako příležitost, daleko větší jako prostě možnosti. Tam my nemusíme obhajovat jenom ten koncept toho sociálního začleňování, to znamená sociálních práv. Nemusíme se zabývat tolik tou agendou v oblasti, jako je zaměstnanost, přístup ke vzdělání a tak dále, ale můžeme se zabývat konceptem obecně lidských práv. Například problém segregace, problémy jako prostě diskriminace. Opravdu se zaměřit na to, jestli jsou dostatečně naplňována naše občanská práva, jestli máme ty příležitosti nebo nemáme. Já jako problematické vnímám to, že ve většině případů
A teď jako nechci, aby to vyznělo jako prostě špatně, ale problém je, že v té občanské části rady jsou lidi, kteří zaplať pán Bůh mají zkušenosti z terénu, ale jsou to stále jako prostě terénní sociální pracovníci, kteří vlastně ty nástroje nebo ty metody terénní sociální práce promítají i do těch svých představ o tom, co pomůže jako prostě vyřešit romskou problematiku. Já jsem za to, že sociální poradenství nutně selhává, protože není připraveno na ty sociální situace, kterým ti Romové jako prostě dlouhodobě čelí. Sociální práce nebo metody sociální práce jako základní nástroj není schopný strukturálních změn například v příjmech Romů, což bych jako prostě viděla jako prostě základní jako prostě jako věc, jo, jako to je prostě naprosto zásadní, jo, jako když se budeme bavit třeba o chudobě Romů. Já jsem se ptal čistě kvůli tomu, jestli by, pokud by Romové seděli i v lidskoprávní radě, jestli by nebyla jakoby větší možnost protlačit vlastně romského kandidáta na pozici zmocněnce pro lidská práva. Jestli se nedalo udělat víc v tomto směru. Asi dalo a je to jedna z možných strategií. Rozhodně by bylo jako prostě nejlepší, kdyby to byl premiér České republiky, který by jako prostě řekl, že ho lidskoprávní problematika zajímá. A rozhodně by bylo vhodné, kdyby, ať už to bude kdokoliv, ať už to bude prostě jako kdokoliv, kdo se stane zmocněncem, kdyby jako prostě tu lidskoprávní problematiku měl ambici promítnout třeba do programového prohlášení jako prostě vlády České republiky. Jo, ta témata tam jako prostě chybí. Zajímají současného premiéra lidská práva? Mě napadá, jste mi nahrála vlastně tou otázkou. Na tak filozof Daniel Kroupa říká, že ne. Já si myslím, to, co já vnímám jako prostě jako pozitivní, premiér v nějakém rozhovoru pro noviny v září 2018 uvedl, že vnímá několik jako prostě pro sebe osobně několik priorit. A tím je korupce, tím jsou drogy a tím je jako prostě romská problematika. Měl by dostat svých závazků. Jak si chtěl pobavit o příkladu napadení pana Feriho. Pan Feri byl napaden, zranění na zádech. Jak by se podle vás měl zachovat v tuto chvíli, pokud by byl, on ještě není, ale pokud by byl zmocněnec pro lidská práva? Měl by to někdo veřejně odsoudit třeba? Nebo měl by to být ten člověk, který bude tyto věci odsuzovat? Kdybych měla mluvit za sebe, tak rozhodně zmocněnec by se neměl vyjadřovat jenom k útoku, kterému čelil pan Feri, ale ke všem útokům. Já jsem to jako příklad. Z nenávisti, ano, protože opravdu ta jeho pozice by měla být i jako edukativní. Jo, jako by měl by jako prostě hraničit to jednání té společnosti a měl by mít nějaké jako hodnoty, které prostě bude bránit. A vláda by mu měla dát prostor tyto hodnoty hájit, tyto hodnoty bránit a k těm se jako prostě vyjadřovat veřejně. Chtěl bych se ptát na poslední věc, a to je výměna místopředsedy Rady vlády. Můžete mi k tomu něco říct? Já v tuhle chvíli o tom nebudu mluvit, na to se když tak zeptejte místopředsedkyně Rady, to znamená Martiny Horvátové. Naším hostem byla politoložka, členka Rady vlády pro záležitosti romské menšiny Edita Stejskalová. Edito, já vám moc děkuju, že jste tu s námi byla, i když aktuálně jste v Ostravě. A přeju vám, abyste se příští zmocněnkyní pro lidská práva stala právě vy. Děkuju. Děkuju moc. Mějte se moc hezky.